už je čas odcházet. A já jsem se rozhodl ještě, že si zajdu na výhlídku, takže na mě všichni budou muset čekat, kvůli tomu, že já si tady jdu nahoru udělat pár pěkných vyhlídkových záběrů. Měli super nádherné. A závěr západ slunce, tak tady musí fakt jako paráda přespat. Co bych se asi zdal zvířátek, ale to bude fakt dobrý. Porque ellos no viven acá, ellos viven 45 minutos caminando dentro de la selva. ¿Ya? Vamos a dar un aviso que estamos llegando visitas a su tribu. ¿Ya? Jdeme potkat s národnostní, teda s komunitou Petivaus, to je celá skupinka turistů. A my jdeme teďka do takový domečku. Sednout si. Asi nám budu ukázat nějaké tance. Tak teď jste viděli jejich skvělé tance, kulturní dědictví dá se říct. A teďka je čas jít na nakupování suvenýrů, jenomže ten tour stál víc, než mi řekli, takže jsem všechny své peníze utratil za to, jsem vlastně dostat a teď už nemám peníze za to nakupovat si žádné suvenýry. Nicméně tak nějak to vypadá, jsou tu různé náramky, různé, ani nevím co to je, tady ty Dreamcatcher, nebo jak se tomu říká, tady ty monster. A myslím, že bych asi o něco úplně přišel, mohl jsem si koupit nějakou vzpomínku, ale myslím, že ty videa a ty fotky budou stačit. A tady jsou nějaké příklady toho, o čem jsem mluvil. Tady ty věci, nějaké náramky, to pěkné barvičky. A tohle látka, to není to látka, ale je to dělané ze dřeva. Nevím, jak popisovat ten proces, ale není to jakože kůra, ale je to nějaká zpracovaná kůra ze dřeva. A pak to vlastně na to tak kreslí. Všechno jsou to přírodní ekobarvy, takže jako věc. Akorát si nejsem jistý, jestli fakt všechno vyrábí tady, a nebo jim s tím někdo pomáhá, protože jsem tyhle podobné věci vlastně viděl už včera. Takže snad to přichází s tady a oni to včera, tam kde jsem včera v tom obchůdku, to tam dováží. Tady už vidíte řešení toho, že do Iquitos nevedou žádné cesty, tak se všechno vozí tady po vodě na těchto plošinách a tamhle ty lodě to táhnou. Dámy a pánové, představuji vám dřevěné autobusy a je to fakt sranda. Dojeli jsme do přístavu a jdeme zpátky pěkně, jdeme zpátky do Iquitos. Teď jsme v Club Nautico Casa y Pesca. A jdeme pěkně tady autobusem zpátky. Úplně top autobus, top kvality prostě. Takže takhle končí dnešní den. Byla to úplně neskutečně nabitá tour s zvířátkama, s komunitou z Amazonie, s dalšíma zvířátkama, s jídlem. Ticho! Sakra, mám video. Takže už jdu zpátky zase na hostel. A zítra se mi pak napovede konečně se vykopat v té Amazonce. Jedním z těch, co tam byli s náma, tak se jdou zítra koupat na nějakou pláž. Takže jsem se nabídl obráceně. Jsem se decel, že chci jít s něma. A protože nevím, jak tam dostat,
a oni to ví, takže proto půjdu s nima. Tak jo, to je z dnešního videa vše, zase vám děkuji za zhlédnutí, posílejte, lajkujte, hlavně se dívejte na další videa, protože ještě toho dneska bude. Ještě bude zajímavé. Tak jo, zatím čau.